Jmenuji se Josef Veselý, jsem 87 let stát, jiný bydlím v Kravařích, už 65 roků po vojně. Jeden z nejhorších zážitků v životě pana Veselého byla příhoda, kdy jako malý kluk koukal z okna na vraždu jeho třídního učitele, kterého spolu s ostatními členy rady postřílili němečtí vojáci. Dali rychle nastoupit na auta a odjeli. To byla taková smutná opravdu historka, kterou jsem zažil na poslední, už poslední ve čtvrtý měšťance v těch Čechticích. Jedna zajímavá příhoda se zbraněmi se stala pana Veselému v Úštěku u rybníka Barvíř. Se svými kamarády Barvíři našli po Němcích zbraně, které byly zcela funkční, jelikož byly dobře uzavřené a voda se do nich nedostala. Němci, když se tady odsaď měli stěhovat, tak spočítali s tím, že se sem vrátí. Po nalezení zbraní šli do sklepa, který patřil rodičům jednoho kamaráda, a poté se ve sklepě bavili střelbou z nalezených zbraní. Tady v Údolní ulici, tam bylo hospodářství, takový menší hospodářství, u Grunertu se tomu říkali. A shodou okolností s tím Grunertovým Jardou jsme taky trochu kamarádi. On byl sice mladší, ale taky jsme kamarádili s ním. A tak jednou, říkám, to bylo to v letě nějak, potom asi 2-3 měsíce, když už byli Němci pryč dávno, už to, tak ten sedlák nebo ten hospodář s tím tomu synovi nařídil, zkrátka, tam byli u té skály, to je do dneška, je to tam to. U té skály byly postaveny takový, jako v hospodářství, chlívky a králičárny a kůlny nějaký. A tu jednu králičárnu, ta už byla taková stará, tak mu poručil, aby ji zboural, že se tam udělá něco novýho. No a tak on jako pozval mě jako kamaráda a to. No tak jsme se to dali, to bylo pro kluky něco, bourat něco, a nebo to. Tak jsme ji zbourali, jenže za tou králičárnou byly zazděný takový půlkulatý, takový dveře, takový jako vchod do sklepa. A on to byl opravdu vchod do sklepa a ty Němci, než se stěhovali, oni už to viděli nějak předem, tak do toho byl to dost velký sklep a tam bylo shromážděné hodně věcí, a dokonce i jídlo, sádlo, maso, všechno, to bylo sice zkažené, už to bylo v letě, že? A tak to bylo, byly tam dokonce celý ty vály látek z nějakého obchodu. A to všechno, no bylo to přes dva koňský povozy, to odtaď odvezli a to odvezli zase taky někam do nějakého shromaždiště nebo někam do toho. Aby se měli dobře, aspoň ta doba jde dopředu. Sice teďka ty mladí už je to zase jinak. Tenkrát byla práce jinak stavěná a dneska ty mladí už tak ty pracovat spíš se na to, jak bych to řekl, vzdělávání, ať ten národ, ať je vzdělanější, to bych jim přál, ať je vzdělanější, ať nejsme tak nějak pozadu, jako třeba tam někde ty státy v Africký, nebo tohleto. To bych chtěl jenom, aby jsme se měli dobře. A válka by nebyla.